Volíme piráty, protože nelžou. A protože nemají ve zvyku dávat plané sliby. Ahoj, já jsem Bláža z kapely Pešatál. V táboře sice nežiju, ale díky kapele se mi stal druhým domovem. A kdybych tam měl někoho volit, tak to budou určitě piráti, protože tam mám spoustu dobrých přátel. Ahoj, pracuji jako redaktor na Volné noze a píši pro několik technologických magazínů. To znamená, že mám blízko k moderním technologiím a také proto volím piráty. A kandiduji za piráty, protože jim věřím. Podporuji piráty, protože mám ráda pořádek a přehlednost a to je v politice potřeba jako sůl. Ano, piráti jsou budoucnost. Dovedou tábor do 21. století, digitalizují, zapojí lidi a ukáží, co a proč úřad dělá. Naši podporovatelé to vědí, vy to víte také, ale jedna věc tu schází. Lajky a šéry nestačí, musíte nám to přijít hodit. Udělejte gesto pro vaše město a volte budoucnost. Volte piráty.